Dalším odkazem v této části stránek je odkaz OpenBlog. Kliknutím na tento odkaz se otevírá ta část, kde se zobrazují pouze články a informace vložené uživatelem, který má produkt OpenBlog subdoména zakoupen. Uvedeme si to na několika příkladech a proklikneme tento odkaz na dvou různých subdoménách, které patří dvěma různým uživatelům. Jak je vidět, na každé stránce se zobrazily jiné články. A všechny tyto články patří vždy tomu uživateli, který danou subdoménu vlastní. Na každé subdoméně jsou k dispozici články ostatních uživatelů, kteří na své OpenBlogy rovněž vkládají své články a videa. Jejich články si můžeme zobrazit jednoduše kliknutím na odkaz Uživatelské články. Jak je vidět, zobrazí se seznam jmen uživatelů, kteří na své OpenBlogy vkládají informace a pod tímto seznamem se zobrazují jednotlivé jejich články. Tímto způsobem si návštěvník stránek může z každé subdomény prohlédnout informace, videa a další nabídky všech uživatelů Open Economy, kteří funkci OpenBlog aktivně využívají. Kdykoliv ale kliknout na původní odkaz OpenBlog, vrátí se k článkům vloženým majitelem dané subdomény. Pokud chce uživatel vložit informace na svůj OpenBlog, nejdříve se musí přihlásit do členské sekce. Následně proklikne odkaz Vlastní články. Zde naleznete odkaz Vytvořit nový vlastní článek, který rovněž prokliknete. Ke vložení článku je nyní potřeba vyplnit jednoduchý formulář, který obsahuje následující položky: název, klíčová slova, video, anotace a obsah. Do kolonky název vložíte titul článku nebo krátké a výstižné heslo, které napovídá, o čem budete chtít návštěvníky informovat. Do kolonky klíčová slova pak vložte jednotlivá slova a pojmy, podle kterých si budou návštěvníci stránek Open Economy tento článek vyhledávat. Čím více charakteristických slov a pojmů použijete, tím rychleji a častěji si návštěvníci vaši informaci najdou ve vyhledávacím formuláři. Kolonku video použijete v případě, že chcete, aby se jako součást obsahu psaného článku zobrazovalo také video. Tato kolonka je propojená se servery YouTube, stačí tedy vložit adresu videa ze stránek YouTube a je hotovo. Kolonka anotace slouží ke krátkému, nejlépe prostřednictvím několika vět přiblížení obsahu informace, kterou může návštěvník stránky ve vašem článku očekávat. Pokud je obsahem i video, doporučujeme tuto informaci sdělit právě v anotaci. Zvyšuje to pak i návštěvnost tohoto článku. Anotace neslouží ke vkládání dlouhých textů, i když systémově není délka textu omezena ani zde. Problémem může být to, že návštěvník, který vidí v anotaci příliš mnoho textů, nemusí cítit potřebu podívat se na samotný obsah a to, co pak uvedete v samotném obsahu, se pak už k většině návštěvníků ani nedostane. A pak je zde ještě jeden důvod. Je prokázáno, že v případě, že napíšete příliš mnoho informací v anotaci a text je pak příliš dlouhý, jsou návštěvníci od čtení takového článku spíše odrazováni. Tento postup je pak tedy kontraproduktivní. Poslední kolonkou k vyplnění je samotný obsah sdělované informace. Zde pak můžete vložit jakékoliv množství psaného textu a případně je doplnit grafickými prvky. Po vyplnění všech kolonek správným způsobem klikněte na odkaz Uložit, na další stránce pak odsouhlasit podmínky a vaše informace se od této chvíle zobrazují na vašem OpenBlogu a na dalších několika tisících klonech systému, čili na všech subdoménách projektu Open Economy. V této chvíli je to skoro 6000 klonů. Aby měl uživatel možnost provozovat svůj vlastní OpenBlog, stačí, aby si aktivoval svůj vlastní klon systému. Tato funkce se aktivuje zakoupením subdomény a lze to udělat přímo na stránkách Open Economy. Tato možnost je dostupná v zaheslované části stránek. Po přihlášení prokliknete odkaz domény a pak následně objednat nové domény.
Do první kolonky vložíte jakékoliv krátké a výstižné slovo, které bude charakteristické právě pro nový OpenBlog nebo jeho provozovatele. Toto slovo nesmí obsahovat čárky, háčky ani mezery. Následně zvolíte ze seznamu hlavních domén tu, kterou chcete používat. K výběru je hned několik možností. Jako druh platby označíte jedinou zde aktivní možnost, čili virtuálně bankovním převodem. Pokud chcete vědět, kolik vás bude tento produkt stát, můžete prokliknout odkaz Přepočítat. Pak už jen stačí prokliknout odkaz Objednat zadané domény a tuto objednávku uhradit. Po její zaplacení a aktivaci administrátorem je možné OpenBlog ihned začít používat, a to po dobu dalších 10 let.